Ahoj, dobrý den, tak já vás zase vítám u další epizody našeho podcastu, do kterého si zvu lékaře, pacienty, studenty, ale i jiné osobnosti, které se zajímají o lidské zdraví. Mým dnešním hostem je mladý lékař, psychiatr, bývalý koroner, ale také absolvent naší lékařské fakulty v Plzni. Je mi proto velikou ctí, že tu dnes mohu přivítat pana doktora Jiřího Strnada. Ahoj Jirko. Ahoj Tery, dobrý den, děkuji za pozvání. Já jenom teda upozorním, že opět nahráváme přes aplikaci Zoom. Já už jsem teda v úvodu řekla, že tvým oborem je psychiatrie. Byl to sen stát se psychiatrem? Měl jsi to takhle už od malička? Já jsem o tom zrovna dneska přemýšlel, já jsem jako malý chtěl být hlavně popelář, protože mi přišlo, že to je naprosto úžasná práce, kterou jako budu mít do konce života a má budoucnost a vždycky jsem se díval, kdy konečně ti popeláři pojedou. Ale potom na střední škole jsem jako tíhnul k herectví a k takovýmhle podobným věcem. Nakonec se mi zalíbila hrozně psychologie, kterou jsem jako chtěl dělat někdy už od třetíku na Gimplu a nakonec jsem se teda i přes jako maturitu z humanitních oborů rozhodl, že teda půjdu na medicínu a tam mě v podstatě ta psychiatrie jako pro mě byla rozhodnutím skoro od začátku. Tehdy jsem ještě se rozhodoval v pediatrii, to mě opustilo rychle, protože prostě to je pro mě interna v malém provedení, v mnohem složitějším, takže to mě pustilo. A psychiatrie fakt jako zůstala láskou a to největší rozhodnutí přišlo, když jsem se ve čtvrťáku domluvil stáž v psychiatrické nemocnici v Kroměříži a tam jsem se totálně zamiloval. Do psychiatrie, do Kroměříže, do léčebny. Tam je to pohltilo. To je krásný. A specializuješ se potom na nějaké odvětví psychiatrie? Jo, dalo by se říct, já jsem psychoterapeuticky zaměřený psychiatr. Aktuálně končím třetí ročník psychoterapeutického výcviku v kognitivně behaviorální terapii a vlastně tímhletím směrem se tak nějak profiluji i v té práci. Já už jsem teda říkala, že jsi vystudoval naší fakultu a mně zrovna teďka právě nedávno přišlo od nějakého medika dotazník, zdali nejsme příliš přetěžovaní, jako my medici, my studenti, zdali netrpíme nějakými úzkostmi, depresemi, ten tlak na nás je vyvíjen obrovský. Proto by mě zajímalo, jak ty vnímáš ten stres a tlak při studiu a dá se s tím vůbec nějak pracovat? Z vlastní zkušenosti vím, že ten tlak byl obrovský. Jako sám si pamatuju, že ještě navíc jako mě spousta oborů nebavila, spousta předmětů mě nebavila, člověk to musel odsedět. A obzvláště těch chirurgických a podobných, jako pro mě, jako pro dneska psychiatra. A bylo to strašně moc a mám pocit, že pořád jako je toho moc a možná někdy čím dál tím víc. Jako toho, jak se těch nových věcí že objevuje a stále se v té medicíně všechno mění. A já teda svůj osobní jako recept měl, protože mě hrozně pomáhalo to, co jsem dělal mimo školu. Že v podstatě pro mě, jako jsem věděl, že školu jako musím dostudovat, někde i potom po třetíku jsem se rozhodl, že ji teda chci dostudovat, což když už jsem tomu teda ty 3 roky obětoval, že by bylo končit. Ale hrozně byl pro mě důležitý jako osobní život kolem, jako kamarádi, kapela tehdy, kterou jsme měli. Jako to mě drželo v tom, abych potom jako mohl nějakým způsobem mít ty síly i na tu školu. A přiznám se, já jsem nebyl z nejpečlivějších studentů. Od začátku jsem se držel toho, že červený diplom je k ničemu a že na ně rozhodně nejedu a rozhodně ho nechci a někdy jsem prostě nepovedla nějaká zkouška, něco jsem prostě udělal na 2, na 3, byl jsem rád, že to mám a to, co pro mě bylo důležité, proto jsem se ponořil třeba právě psychiatrie, psychologie, to jsem právě jako chtěl a ty ostatní, to jsem jako věděl, že to prostě musím udělat jenom. Takže takové doporučení je mít koníčky, přátele a něco, kde se můžeme vyventilovat. Jo. My tomu v terapii říkáme zdroje, jako mít v podstatě takové ty věci, ze kterých můžu těžit v okamžiku, když jako potřebuju, když je nějaký jako náročný období, stresující období, když se v podstatě děje něco, co je velmi náročné, což je třeba to zkouškový, tak mít něco, co mě z toho na chvíli vyvede pryč. Mít něco, kam můžu sáhnout, třeba prostě zavolat kamarádce, hele, prosím tě, nepůjdem si dneska někam sednout, nepůjdem se prostě dneska, neříkám opít, ale cokoliv. Nebo si prostě jít zaběhat, nebo si prostě dát voraz, protože v tom zkouškovém, jako pro mě osobně si myslím, i teď, když jsem se třeba učil na kmenovou zkoušku, tak jako celý den sedět v té knížce je strašně vyčerpávající, strašně frustrující a nemá to konce. A jakmile tam je něco příjemného, z čeho můžu na chvilku načerpat, na chvilku natěžit, tak mě to za prvý dodá trošku energie, dodá mi to sílu a mám taky jako potom jako pocit, že se to všechno tak jako nějak lépe dá zvládnout.
Mě k tomu ještě napadlo, teďka nedávno jsem slyšela takovou myšlenku, že lidé, kteří dělají nějaké dobročinné akce nebo nevím, pomáhají třeba i jako dobrovolníci v covidové tady době, tak právě ta dobročinnost jim přináší oxytocín nebo vyplavuje se ten oxytocín a že právě mnohem lépe snáší stres nebo předchází depresím. Jakoby mně z toho potom vychází, že medici, kteří pomáhají během pandemie, tak jsou úplně nejvíc vyzenovaní lidi teďka aktuálně. Už mají do života postaráno, protože žádný stres už je nečeká. Myslím si, že to by to oxytocinu musel mít na litry, ale tam jako v okamžiku, když jako pomáháme lidem a když na to máme prostor a kapacitu, tak věřím určitě, že to hrozně pomoct. Že takový to, jako, že převedu svoji pozornost mimo svou vlastní bublinu, mimo své vlastní problémy tím, že v podstatě pomáhám ještě někomu jinému, tak dostanu takový jako nějaký další nadhled. Dostanu i nějakou, podle mě i další zdroje do toho života, který můžu čerpat a mám takový i ten dobrý pocit z toho v podstatě, co dělám, že ta moje práce je potřebná a nějaký způsob mě může naplnit. Ale jako v okamžiku, když jsem medic, mám spoustu práce z toho, abych přišel z praxe, doma se učil a ještě pomáhal v nemocnici s tím, že musím. To mi přijde spíš na palici, než by to tomu člověku mohlo nějak výrazně pomoct. To jako opravdu hrozně vás obdivuju, protože to muselo být jako strašně frustrující v období. No ono ještě bude. A ještě nejspíš bude. Ale určitě se můžeme shodnout na tom, že ta dnešní doba je velmi stresující. Vnímáš nějaké změny v psychickém stavu svých pacientů, které právě ovlivnila ta covidová pandemie? Určitě, já bych to jako rozdělil na dvě takové věci, co já osobně mám pocit, co jsme se jako tak nějak bavili s kolegy. Jedno je to, co v podstatě za co může asi to samotné onemocnění, jako ten samotný COVID-19, to je nějaký nárůst nespavosti, nárůst nějakých tělesných potíží, které s sebou vedou nějakou jako psychickou insuficienci, ale taky v podstatě to, co se děje kolem toho. Nejenom to onemocnění samotný, ale v podstatě to, co ta společnost, nebo co se v té společnosti vytváří právě kvůli tomu, že tady ta pandemie je, a to je, že ztráta sociálních kontaktů, ztráta blízkých lidí v okamžiku, když člověku někdo zemře. Právě, že ten obrovský zápřah, který jako určitá povolání mají, anebo dokonce to, že teďka nejenom, když dejme tomu, bude někdo mít děti, 2 děti, 3 děti a teď přijde z práce z nějaké 12hodinové směny a doma je ještě výuka, že jo. Teď se musí věnovat tomu dítěti, to v podstatě doma je druhá směna a to je strašně náročný a vyčerpávající. Do toho, že energetická krize, obrovský jako nárůst inflace a těch věcí je hrozně moc. Takže si myslím, že za něco může ten covid jako takový a za spoustu věcí nad tím spíš ta jako situace ještě kolem toho, která to vytváří. A k tomu mě právě ještě napadá, že v naší západní a moderní medicíně je právě dost často vytýkáno to, že na ty pacienty nemáme čas. Tak teďka, když asi těch tvých pacientů je hodně, máš si na každého udělat nějaký čas, tak jak je to v psychiatrii, jako vnímáš třeba to, že najednou nemáš čas se věnovat každému nebo věnovat mu tolik času, kolik bys potřeboval a kolik by potřeboval on? Víš, u nás přímo v léčebně ten pocit, jako co se týká té psychiatrické péče, moc nemám v jednom smyslu, protože nám se jako nezměnil počet lůžek. Naopak jako spíš ubyl, protože třeba při té loni jsme měli dokonce nařízení od ministerstva, náš zřizovatelem je ministerstvo zdravotnictví, že musíme snížit kapacitu lůžek kvůli pandemii, takže jsme těch pacientů měli i poměrně málo. Takže ten čas ta péče je velmi zvláštní v okamžiku, když najednou třeba v té terapii mezi sebou máte nějaké bariérové opatření, že už ty respirátory, roušky a podobně jsou v té jako osobní terapii nepříjemný. Ale při čem to vnímám hrozně moc je na službě, protože když sloužím, tak psychiatrii řeším teďka aktuálně znovu hrozně málo a v podstatě kolem čeho lítám a kolem čeho jsem lítal je covid. Jsou pacienti, že jo, kteří jako mají hyposaturaci, musím zapojovat na kyslík, volat naproti na áru, jestli si pacienta převezmou, rozhodovat se, co tomu pacientovi v podstatě jako děláme internu jako na té službě a na tu psychiatrii tam tolik nemáme času. Takže dá se říct, že vlastně vaše oddělení je převedeno jako na covidové oddělení? My máme v léčebně asi kolem 30 oddělení a teďka v podstatě loni to bylo tak, že máme 4 oddělení nebo 3 oddělení, které mají kyslík, takže tam byli převáděni pacienti, kteří na tom byli kteří na tom byli hůře, ale nepotřebovali ještě nějaká high flow nebo něco většího.
a byli to hlavně naši pacienti a pak jsme měli oddělení přímo, jako kde se jenom izolovali pacienti s menšími příznaky. Teďka aktuálně to vypadá tak, že těch pacientů máme poměrně hodně, takže v podstatě zavíráme do karantény skoro jako celá ta oddělení, protože nemůžeme jako vytvořit jedno oddělení, protože by to bylo málo. Ale poskytujeme v podstatě i tu psychiatrickou péči, je to tam možné. Když jsem třeba teďka nedávno viděla nějaká videa pacientů z nemocnice, tak to byly odstrašující případy. Já vím, že to sdílela, myslím, že ČT24 i na svém Instagramu. Agresivní pacienti, kteří odmítají léčbu, hospitalizaci, lékaře, vyhrožují smrtí nebo vyhrožují celkově jako tomu personálu. Proč ty si myslíš, že něco takového v téhle době vzniká? Já na začátek ještě předně chci říct, že my jako u nás v léčebně tady ty pacienty moc nemáme. Naši pacienti jsou hrozně vděční. Jo. A já si doteďka vzpomínám, když jsem loni jako poprvé, když jako bouchl covid na jednom oddělení a začali jsme se oblíkat do těch tajvek, se to myslím jmenuje, že? Do těch tajveků. A bylo to právě ženské chronické oddělení. A to bylo naprosto úžasné, že tam bylo pacientky s reziduální schizofrenií, lehkou střední mentální retardací, jako chronické pacientky. A teďka prostě oni vůbec nevěděli, co se děje. A já jsem se jako bál, jak na tu situaci budou reagovat a já jsem teďka přišel, teď jsme měli ještě ty respirátory ve tvaru toho kačeřího zobáku, ještě byly takový jako žlutý. Teď jsem měl ještě přes sebe jako ty brýle a to všechno a teďka jsem vešel slavnostně na ten sál a jedna pacientka, pan doktor je potapěč! A tak to najednou spadla jako veškerá starost a bylo to hrozně hezký. A já si obecně myslím, protože v podstatě tady ta doba nás, já nechci říct, jestli nutí, ale v podstatě nutí vybrat si nějakou stranu názor. Za mě osobně, protože já jsem očkovaný, naprosto jako podporuju to, protože si myslím, že to je cesta z té pandemie a podle mě je to i zodpovědné řešení, ale jsem součástí jako toho kmene, který si to myslí. A pak máme jako ten druhý kmen, který jako říká, že to tak není a může na to mít jako naprosto správné, oprávněné argumenty, jako, že podle mě jako něco, co není dlouhodobě vyzkoušený, si myslím, že může být oprávněný argument. Jenomže v součástí i toho kmene druhýho jsou lidé, kteří ty názory mají poměrně agresivnější, vnímají ty věci trošku jinak a navzájem už se potom jenom ujišťujeme v tom, kdo má pravdu, sbíráme různé informace od kde různě a podporujeme se v tom a postupně sbíráme i třeba informace, které nejsou úplně košer, úplně fajn. A v té čím dál tím více emotivní atmosféře tomu jako začínáme víc a víc propadat a věřit. Že? A začínají se ti lidi jako mezi sebou spojovat a v podstatě vyvolává to takovou tu první otázku, kdo za to může a pojďme toho viníka najít a pojďme ho potrestat. A ten viník je samozřejmě někdo z toho druhého kmene. Což tuhletu chvíli můžeme být i my lékaři a podobně, kteří to pro ně můžeme nějakým způsobem jako symbolizovat. To je takový jako moje představa toho, jako jak si myslím, že jako vysvětlení moje, proč si myslím, že to tak je. No a ty sám nemýváš někdy třeba pocity smutku, úzkosti, když právě posloucháš takhle ty pacienty, jak se pořád trápí a vyprávějí ty svoje životní příběhy a strasti a tak? Ze začátku hodně. To na mě, jako když ty příběhy byly, oni jsou někdy jako hrozně emotivní, že v těch životech se děje strašně moc. A ze začátku to pro mě bylo hodně náročné, ale postupem času člověk si zvykne, jako desenzibilizuje a začne mu to připadat v podstatě jako běžný, protože ty příběhy jsou si často velmi podobné. Ale někdy se stane, že mě to jako zasáhne, mrzí mě to, nebo že mě jako si říkám, spíš mi třeba toho člověka líto, že si říkám, proboha, je chudák, jako ten toho jako dostal v životě na ložíno. A spíš mě ale jako někdy frustruje, že se třeba ten jako pacient nikam neposouvá. Že když se snažíme a už jako v podstatě děláme všechno a nic moc se jako nezmění a ta léčba, že v psychiatrii trvá. Že v té interně člověk prostě, nebo v chirurgii člověk něco odřeže a ono je to pryč. My nasadíme antidepresivum a 3 týdny se nic neděje a čekáme, jestli to zabere. My nasadíme přesně, jestli vůbec a pak zjišťujeme, co se stane dál, až to vyměníme. Jestli jsme vlastně v pořádku v diagnóze. A to je na tom jako takový jako nejvíc frustrující. Čekat to, jako jestli se to změní a jestli jsem nemohl udělat něco víc a jestli jako to nešlo. A to jsou takové ty věci už jako potom do supervize, obzvláště, když je to v té psychoterapii, kdy jako já mám třeba vůči sobě nějaký pocity viny a potřebuju to probrat s tím supervizorem a říct, hele, jako
já nevím, jestli jsem mohl udělat něco víc, nebo se to jenom já vyčítám v rámci svého vnitřního kritika. A to je takový frustrující potom. To věřím. No a ty sám se vypořádáváš nějak se stresem? Protože my jsme tady naťukli už to studium a jak ses vypořádával s tlakem ve studiu medicíny, ale co teďka, když pracuješ? Za prvý, já jsem si už v práci vytvořil takový jako nějaký bezpečný místo. Já mám hrozně hezkou pracovnu, kterou se všem strašně chlubím a dal jsem tam jako elektrické svíčky a vánoční výzdobu a všechny tam vodím a všichni dokazují, už jste viděli moji pracovnu, pojďte se podívat na moji pracovnu. Myslím, že už nikdo nechce ani vidět. Ale pro mě je to hrozně bezpečný místo, kam já se v podstatě můžu vrátit a v okamžiku, když se děje cokoliv, tak tam je takový, jako tady je to v klidu, tady se neděje nic, tam můžu klidně prostě 5-10 minut meditovat a jako jenom všímavě dýchat a vím, že se chvilku nic neděje. A i tam jako udržujeme třeba nějaký rituály, to znamená, že ráno třeba máme poradu, dáme si tam kafe, odpoledne si jako na chvilku sednu, dám si to kafe se sestřičkama, což pro mě je v tu chvíli hrozně důležitý, protože jsou nějaký rituály v tom dni, v té práci, na který se tam jako velmi těším. A pak jako v tom osobním životě mi hrozně začal pomáhat běh, kdy jako jsem začal běhat, ať už sám nebo s kamarádem. Hrozně rád čtu, a takže jako když můžu, tak jako vypnu a čtu nějakou beletrii, detektivky, fantasy. A někdy jen tak prostě jako rád ležím a jako nedělám nic. Jako když jsem z práce vyčerpaný, tak jako... Tohle umí jenom chlapi, tohleto. Jako nedělat nic? No, jako my ženský podle mě nikdy neděláme nic. My vždycky něco děláme. Jestli tohle uslyší můj primář, tak řekne: Jiří, ty nemůžeš nedělat nic, protože minimálně musíš dýchat a prostě nejde v životě nedělat nic. Takže Petře, jestli to slyší, tak tě zdravím. Ty jsi taky, už jsem na začátku říkala, že jsi jak 3 roky pracoval jako koroner. Jak ses k této práci vůbec dostal? Já jsem o tom poprvé slyšel, když jsme měli, myslím, ve čtvrťáku soudní lékařství. A tam právě jsme měli jednu přednášku nebo jenom nějakou zmínku právě jako o tom, že nově podle zákona o zdravotních službách novýho pozice koronera vznikla, nebo jako vůbec možnost tohleto dělat, tady ta odbornost. Tak jsem říkal, to je jako docela zajímavě, to v podstatě nemusí být zas tak náročný. Představoval jsem si, že budu jak ti lékaři z detektivek, že budu jezdit na to místo a říkat takový to více se dozvíte až při pitvě a přišlo mi to hrozně jako strašně super. Potom, když jsem skončil školu někdy, že v květnu byly poslední státnice, tak jsem už tak jako nějak v tom květnu psal inženýru Tučkovi, což je jednatel první koronerské vlastně té firmy, která to u nás dělá, že jako končím školu, že budu, jako pokud se všechno povede, dali pán Bůh, budu doktor, že bydlím ve Zlínském kraji a jakože bych měl docela zájem o tuhletu práci, ale že vím, že ve Zlínském kraji nic takového není, jestli to náhodou neplánují jako otevírat. On mi v podstatě zápětí napsal, že jo, že mi dá vědět a v červnu už se to otvíralo. Takže my jsme v podstatě asi se 5 dalšími kolegy začínali jako koroneři tady ve Zlínském kraji, přebírali jsme to od záchranky a vlastně začali jsme hnedka jezdit. A pamatuješ si na svůj úplně první výjezd? Jo, ten mám úplně před sebou. To bylo snad 3. den po podepsání smlouvy. Já jsem ani neměl službu. U nás to funguje tak, že buď to jezdíme s posádkou, a nebo ještě jako máme externí smlouvu, že někam jedeme sami svým autem, když je to někde jako blízko v okolí a že oni nám zavolají, jestli bychom nemohli a my řekneme jo, můžeme, nebo ne, nemůžeme, jako děláme něco jiného. A to byl domov pro seniory v Holešově, tady 10 kilometrů od místa, kde bydlím. Bylo to, jo, to se pamatuju docela živě, jak jsem jako si říkal, jaký to bude a bál jsem se, jako, jak to bude, až to tělo, že uvidím a udělám tu deku. Protože přesně na té fakultě při těch pitvách a podobně je to něco jiného, že jo, vidět toho mrtvého člověka, tam člověk ho vidí na stole, vidí ho někde, vidí ho v tom prostředí, kde to očekává. Ale pro mě bylo hrozně v podstatě nový vidět zemřelého člověka v lůžku, v posteli přikrytýho přes oči, přes hlavu. A teď jako ten první krok, kdy ta sestřička tam jako šla se mnou, navedla mě, takhle bušilo srdce, tep 180, úzkost obrovská a říkal jsem si tak a teď jako čeká, až teda já tu deku sundám a budu něco dělat. A oni asi jako budou čekat, že vím, co budu dělat. A tak jsem teda tu deku sundal a začal jsem něco dělat. V tom domově pro seniory to je takový jako příjemnější, tam člověk moc neočekává, že se něco stane špatně, i když ty případy už byly. A hlavně je tam příjemný to, že tam veškerá dokumentace, vím všechny diagnózy, vím, co tomu člověku bylo, vím, co se dělo a v podstatě vím i skoro na minutu přesně, kdy ten člověk zemřel.
A tam jsem to skorigoval s těmi jistými známkami smrti, které tam byly, jestli to časově odpovídá. Mohl bys si trošičku vysvětlit, co je vlastně všechno náplní práce koronera? Jestli se potom účastníš nebo účastnil ses v soudní pitvě, nebo to už je čistě práce soudního lékaře nebo znalce? Jo. Součástí práce koronera je v podstatě provádění prohlídek těla zemřelých mimo zdravotnické zařízení, protože v podstatě smrt může konstatovat pouze lékař a ve zdravotnickém zařízení je to vždycky lékař, který má službu nebo ošetřující lékař toho pacienta a mimo zdravotnické zařízení to do dneška nebo do té doby vzniku jako institutu koronera to byli praktičtí lékaři v době své práce a nebo lékaři záchranných zdravotních služeb. A teďka v podstatě je to ve většině, no ve spoustě krajích přebírají právě koroneři a naše práce je v podstatě přijet na to místo, zjistit, jestli je ten člověk mrtvý, kdy zemřel a jakým způsobem, nebo jaká je ta diagnóza, která ho vedla k té smrti. A už se neúčastníme jako pitvy, pokud v podstatě ještě naše práce indikovat nebo neindikovat pitvu, to je na rozhodnutí toho lékaře, že pokud je tam nějaký zákonný důvod, tak musíme indikovat pitvu, pokud nevíme, jaká je diagnóza, pokud máme podezření na to, že úmrtí nebylo z přirozených příčin, pokud se v podstatě čímkoliv nejsme jistý, pokud je tam něco nejasné, pokud je to smrt člověka, který je neznámé totožnosti, pokud je to smrt dítěte do určitého věku a pokud je to smrt třeba pod vlivem návykové látky a podobně, tak, nebo nějaké nelegální návykové látky, tak tam že je ta pitva indikovaná, ale těch pitev už samotných se neúčastníme, to je už zase v odbornosti pouze soudního lékaře. My pouze konstatujeme smrt, pouze prohlížíme toho zemřelého v místě toho úmrtního, v místě toho nálezu. A může být teda koronerem jakýkoliv lékař, nebo to je taky, že záleží na tvé specializaci, kterou jsi vybral a tím je právě ta psychiatrie? Ne, právě na tom bylo fajn, koronerem může být úplně kdokoliv. Tam jako v podstatě není žádná specifikace, musíš mít diplom z medicíny a to je v podstatě jediný, co jako k tomu výkonu potom v podstatě potřebuješ podle zákona. Ale skoro bych řekl, že v jednu chvíli jsme většina byli psychiatrů. Asi vás na tom něco láká, nebo jako něco se vám Já jsem nad tím přemýšlela a v podstatě vůbec nevím, co nás jako na tom všechny lákalo. A hlavně nevím, co na tom lákalo mě, protože vždycky policisti mě přezdívali jako koronera s nejslabším žaludkem, protože já jsem toho vydržel strašně málo. A vždycky se ptali, doktore, proč to děláte? Říkám, taky musím splácet hypotéku, že jo, tak tím jsem si to obhajoval, ale jako jinak ta práce byla hrozně zajímavá. No a mohl by si potom teda vysvětlit, jak se postupuje po tom, co je nalezeno to tělo a když je potřeba potom získávat ty různé bližší informace, tak kde se v tom čase tělo nachází? První, co je důležité, to znamená jako ten, kdo najde tělo. Jo? V okamžiku, když je to někdo, ať když se třeba stane venku, je to někdo kolem jdoucí, najde někoho, kdo nejeví známky života, vždycky první voláme 155. Je vždycky dobrý volat, nebo člověk neví, ať zavolá na jakoukoliv linku, že člověk v tu chvíli může ve stresu, tak vždycky nakonec to dopadne tak, že přijede nejpravděpodobněji záchranka, kde přijede lékař, který zjistí v podstatě, že už ten člověk nejeví známky života. Pokud už jeví jisté známky smrti, tak většinou neprovádí žádnou resuscitaci a nyní už většinou on nevypisuje žádné dokumentace, to tělo neohledává, ale volají koronera na to místo. V tu chvíli na to místo přijede koroner a teď je otázkou v podstatě, kde se to nachází a v jaké situaci to je. Pokud je to úmrtí doma, tak v tu chvíli v podstatě je důležité, jestli tam jsou nějaká dokumentace, jestli víme, že je tam nějaká diagnóza, jestli ten člověk se s něčím léčil. Díváme se, že jo, jaké bral léky, na co ty léky jsou. Díváme se na poslední propouštěcí zprávu, pokud to ten člověk má u sebe. Ptáme se rodiny, na co se léčil, pokud tam ta rodina u toho úmrtí byla. Stejná situace je v podstatě v domovech pro seniory, kdy tam je ta zdravotní dokumentace, jsou tam sestřičky, víme, s čím se ten pacient léčil, víme, co se dělo. Takže v podstatě z těch diagnóz dokážeme usoudit, na co ten člověk zemřel. Tam je to poměrně jednoduché. Nejsložitější to je v okamžiku, když je to člověk, o kterém v podstatě nic nevíme, je to člověk neznámé totožnosti, je to úmrtí venku, anebo je to úmrtí nějakým způsobem jako podivný, že jo, nějak se nám na tom třeba něco nezdá. Tak tam často, pokud je to úmrtí beze svědků, tak tam je vždycky přítomná policie. Nebo pokud je to otevírání bytu, že jo, to je taky úmrtí beze svědků, tak na tom místě je vždycky přítomná policie a často my přijíždíme až potom,
kdy tam ta policie už je a čekáme ještě na kriminalistického technika, který to tam všechno nějakým způsobem v tom kolem to prohledá stopy, všechno vyfotí a pak tam na to místo přicházíme my a začínáme jako s tou prohlídkou těla společně s tím kriminalistickým technikem, který si všechno fotí a zjišťujeme, jestli tam nejsou nějaké známky násilí, známky dušení, jestli tam nejsou stopy po obraně a odhadujeme čas úmrtí, ať už podle posmrtných kvern, podle jejich vytlačitelnosti, podle toho, jestli nějakým způsobem splývají, podle posmrtné stuhlosti, podle teploty, což ale zase je takový hrozně variabilní, nepříliš specifický údaj. A když už je to dlouho, tak podle larev much a podle hniloby a potom taky podle toho, co nám řeknou i sousedi, co víme, co zjistila ta policie, kdy ten člověk naposledy telefonoval, jestli to taky nějakým způsobem tomu odpovídá. A když je to víc jak 24 hodin, tak je to v podstatě u té doby smrti vždycky jako odhad. Jak to asi může být, protože tam ten rozptyl prostě může být veliký a je to hrozně variabilní na i ty posmrtné známky podle prostředí, podle teploty, podle toho, jak se na to člověka svítilo slunce. Je to hrozně variabilní. A pokud jsou to věci, u kterých musím indikovat pitvu, což v podstatě, když je to tělo, o kterém nic nevím a nejsou tam žádné věci, nikdo neví, kdy umřel, tak je to nejpravděpodobněji tu pitvu nařídím. A potom se v podstatě snažím získat údaje, co můžu pro toho soudního lékaře. To znamená, musím mu tam do té zprávy popsat, jak vypadalo to místo, že jak ten člověk ležel, na které straně, když to po mě teda ten soudní lékař přečte, kde se co nacházelo, kde měl nohu, kde měl končetiny, co bylo kolem, jestli tam byly nějaké blistry od léku, jestli tam byly nějaké zvratky, jestli jsem si něčeho všimnul, jak vypadala ta posmrtná stuhlost, co bylo stuhlý hodně, silně, aby že viděl, on dokázal odhadnout tak nějak, co se dělo. A zbytek v podstatě jako dodá policie, to, co ví ona. A to je všechno v podstatě potom, co já na tom místě dokážu udělat. Pak už jenom sepíšu tu zprávu, sepíšu požadavek na tu pitvu, všechny zprávy pro toho soudního lékaře a pak už si odváží pohřební služba to tělo a odveze ho na ústav soudního lékařství a tam už je to potom všechno v dikci toho soudního lékaře. Ty si tady už taky naznačil to měření teploty těla, které se využívá pro odhadování tedy času úmrtí. Ta teplota se potom měří několikrát za sebou v určité časové prodlevě v místě nálezu té mrtvoly. Pokud se to měřilo, tak v podstatě jenom jednou v okamžiku, kdy jsme tam přišli. Jo, protože v podstatě takové to obecné pravidlo jako říká, že v podstatě by to mělo být asi stupeň za hodinu. Ale ono je to tohle je strašně nespecifický údaj, protože ono v podstatě záleží na tom, jaká je okolní teplota, jak je ten člověk oblečený, jak je obézní třeba, že? Protože že? U subtilních lidí ta teplota bude ucházet rychleji než u těch lidí, kteří jsou třeba obézní. Jestli na ně třeba svítí slunce. Jo, a zrovna ta teplota mi přijde jako hrozně nespecifický údaj. A to by se teda stávalo často, že ta prohlídka zemřelého vám právě nepřinesla nic konkrétního, žádné bližší informace a potom jste odhadovali příčinu smrti podle anamnézy, okolností nebo výpovědí od svědků? Vím, že jsem měl úmrtí třeba u nás v Kroměříži, tam zemřel jeden jako místní člověk jako bez domova, o kterém jsme v podstatě nic nevěděli. Víme, že se nacházel někde tam jako na nějakých zahrádkách, prostě byl tam spadený, jediný, co vím, že měl, jako že si zlomil vás. Ale jak se to stalo, co se dělo, jestli byl pod vlivem alkoholu, to šlo v podstatě pouze jako předpovídat. Tak to vím, že byla jako zpráva, kde jsem jako neměl moc co napsat. Takže tam jsem v podstatě napsal 2 diagnózy, R99, R98, to znamená smrt z neznámých příčin, smrt beze svědků. A to je v podstatě moje diagnóza, kterou jsem já dal jako koroner. A tu diagnózu v podstatě to, na co člověk zemřel, to už bylo pouze na tom soudním lékaři a na policii potom identifikace toho člověka. Já bych se ještě chtěla dotknout tématu trestného činu. A myslím si, že se k tomu jako psychiatr taky můžeš vyjádřit. Jestli se setkáváš jako psychiatr s psychologickým profilováním pachatelů trestného činu. Jako psychiatr ne, tohle je něco, co dělá soudní znalec a to ještě soudní znalec oboru psychologie, pokud se teda nemýlím. Takže to většinou dělají psychologové v okamžiku, když jsou soudními znalci. Já jako psychiatr se setkávám v podstatě, nebo se na té psychiatrii setkáváme buď to s oběťmi těch trestných činů v okamžiku, že když mají úzkosti, deprese, posttraumatické stresové poruchy, a nebo i s těmi jednotlivými pachateli trestných činů v okamžiku, je-li jim nařízena ústavní ochranná léčba.
Ať už, že jo, ať už psychiatrická, sexuologická nebo protitoxikomanická, tak s tím se potom setkáváme my. Hmm. No a vůbec, jaký to jako, teď se zeptám jako úplný like, jo, ale jaký to vůbec pro tebe je, když máš jít třeba na vizitu k člověku, o kterém víš, že spáchal nějaký těžký trestný čin, jak ty k němu přistupuješ jako člověk ke člověku? Přesně tak, jak říkáš, jako člověk ke člověku. Úplně stejně jako v podstatě k jakémukoliv jinému člověku, jakémukoliv jinému pacientovi. Zrovna u mě, jako mám na ochranné léčbě na oddělení asi teďka to je dva nebo tři pacienty. A to jsou pacienti, kteří spáchali ten trestný čin pod vlivem, zrovna u nás nejčastěji paranoidní schizofrenie. Jo, pod vlivem v podstatě těžkého duševního onemocnění, kde my toho pacienta máme zaléčeného na otevřeném oddělení roky, jako aktuálně naprosto klidný, nic nedělá. A v podstatě tehdy, jako když si vezme, že ten člověk spáchal ten trestný čin v podstatě pod vlivem nějaké psychotické produkce, to znamená, že mu hlasy říkali, že to musí udělat, jo? Že mu hlasy přikazovali, že prostě musí někoho zabít, někoho pobodat, takových tam jako zase moc nemáme. Jo, že něco takového v podstatě musí udělat, tak víme, že to jako neudělal, protože by chtěl, že udělal to protože v podstatě za to mohla ta choroba a tu chorobu léčíme. A já toho člověka nemůžu odsoudit, ani nechci, jo, protože v podstatě vím, že ono to upřímně může přijít na mě, může to, kdykoliv to v podstatě může stát i tobě. Jo, přijde psychóza a najednou prostě srazíš někoho po tramvaji a nevíš jak. Jo, a to jsou jako situace, kdy v podstatě je to nepříjemný v okamžiku, nebo je to hodně nepříjemný, když ten člověk je ještě akutní. I když je v té akutní psychotické fázi a že máme ho na tom uzavřeném akutním oddělení, tak tam člověk má respekt z toho člověka. Jako má samozřejmě strach, co se bude dít. Jo, tak jak jsme zažili agresivní pacienty, že musíme je nějakým způsobem pacifikovat. Tam je to jediné, co je v podstatě strach, co se bude dít. Ale ono většinou to jako zas tak jako agilní u nás nebývá. A většinou jako potom na té dlouhodobé ochranné léčbě jsou ti pacienti už nějakým způsobem kompenzovaní, mají třeba i náhled na to, co se stalo, nebo si moc jako nevybavují to, co se stalo. Ale jako v mém přístupu k ním to v podstatě nemění vůbec nic, protože jako já se v podstatě na ně jako nemám jako za co zlobit, hněvat. Jo. Ale vím třeba, že to je něco, co mý kolegové třeba z jiných oborů neumí pochopit. Jo. A hlavně po nás na jednu stranu společnost chce, abychom ty podle nich nebezpečné blázny zavírali. A zároveň ta samá společnost chce, abychom neomezovali práva těch lidí a nemohli je prostě kurtovat, protože to děláme z nějakého pocitu moci. To je strašně schizofrenní situace a ani jedno z toho jako není u nás pravda. Já jsem se ptala i z toho důvodu, protože vím, že jsi katolík, tak právě jestli ten přístup k těm pacientům není ovlivněný tou vírou. Nebo vůbec vlastně řekni mi, jak ovlivňuje víra tvou práci, psychiatra nebo i koronera. Já myslím, že obecně mě jako víra učí mít bližního rád. Jako mít rád člověka a nějakým způsobem ho neodsuzovat, nehanit. To si myslím, že je základem jako nějaké lidskosti. A pokud jako mám tohle, tak věřím tomu, že tohleto lidství mě pak jako musí nějakým způsobem ovlivňovat i v té práci. Co se týká práce jako psychiatra, tak tam si myslím, že víra v některých jako věcech musí jít stranou. Jako musí jít stranou protože v podstatě, že nemusím s pacientem sdílet stejné názory. A já jsem třeba jako zase na co se katolické církve týče v tom jejím velmi liberálním jako zakončení. A v okamžiku, kdybych jako nějakým způsobem prosazoval svoje názory a říkal pacientovi, že třeba co má dělat a moralizoval ho jako v rámci svého přesvědčení, tak by to že bylo špatně a hodně by to narušilo náš terapeutický vztah. Ale naopak jako třeba může mi to pomoct v tom, že třeba dokážu pochopit situace, kdy člověk právě má nějaké krize, které souvisí s vírou. Jo, měli jsme třeba pacienta, který měl jako obsedantní kompulzní poruchu a strašně se bál, že když bude dělat nějaké věci, když třeba bude masturbovat, že Bůh potrestá jeho a jeho rodinu. A bylo hrozně hezký, jsme se v podstatě o tom mohli bavit, protože jako on byl katolík a tam se mu jako, mám pocit, jako mohl říct jako svůj názor, jako jak to třeba vnímám já, jako že nějaký způsobem to zracionalizovat, že si úplně nemyslím, že Bůh jako by ho zabil kvůli tomu, že masturbuje. A jako tam je to fajn, člověk má vhled do toho, že jako chápeš, co ten člověk má.
A u té práce koronera, tam vlastně nevím. Tam vlastně jako si myslím, že asi přistupuji možná k tomu zemřelému s nějakou úctou. Uvědomuji si, že v tu chvíli ta duše už tam není, ale že ta schránka té duše v podstatě je to, k čemu já v tu chvíli přistupuju. Ale třeba, nevím, jak to jako funguje normálně v nemocnicích, u nás v léčebně mám tu zkušenost na spoustě odděleních, že všichni sestřičky, vždycky, když pacient zemře, třeba na těch gerontopsychiatrických odděleních, že tam se to stává nejčastěji, tak sestřičky vždycky otevírají okno. Otevírají okno, aby duše mohla ven. A mně to vždycky přišlo strašně hezký. A že je to takový moc pěkný jako zakončení v tu chvíli, jako, že se i ty sestřičky jako prostě v tu chvíli nějakým způsobem jako vnímají, OK, tak duše už tady není, už je tady jenom ta schránka, mi to přijde jako hrozně hezký rituál. To je pravda, toho jsem si vlastně taky všimla. Já jsem si teda vždycky myslela, že to je jako, nevím, prostě vyčistit vzduch v místnosti. Ale je pravda, že teda během té pandemie jsem byla svědkem několika úmrtí a vždycky se to okno otevíralo, to je pravda. No. U nás fakt u nás vždycky sestřičky mi jako vysvětlovali, že to je proto, aby duše mohla ven a já to od té doby tak jako beru a taky, když to okno náhodou je zavřený, tak opravdu se to otevřu. No ale ještě mě teda k tomu napadá otázka, jestli vnímáš, nebo jestli spíš pozoruješ takový ten fenomén, kdy úplně nevěřící lidi, kteří byli doteďka nevěřící a najednou přijde nějaká nemoc, nebo třeba hlavně onkologické onemocnění, tak najednou začnou prosit Boha o pomoc. Že najednou se to v nich jako zlomí a já si vždycky říkám, že nikdy nevíš, kdy toho Boha oslovíš. Jestli to vnímáš, jestli to třeba vidíš u svých pacientů. U pacientů asi ani ne, jakože bychom tohleto nějakým způsobem jako řešili, ale vím, že jako obecně to tak je, jako obecně v podstatě i já, že v okamžiku, i když mám nějakou jako krizi víry, dejme tomu, že jsem třeba teďka prožíval nějakou krizi víry, tak když jako přijde nějaký těžší období, tak Bůh je ten, na kterého jako se budu odvolávat. Jako, a myslím si, že je to správně. Jakože myslím si, že to na tom vůbec není jako nic špatného, ba naopak. Že v podstatě najednou v tu chvíli, když jako je mi ousko, tak začnu jako nějakým způsobem pociťovat potřebu mít tady někoho, jako, nějakou jistotu. Jako na druhou stranu asi trošku doufám, že se mávne kouzelným proutkem a ten Bůh mi pomůže splnit mé přání. A na druhou stranu je to jako taková jako forma, hele, jako je vybrčet se z toho nikomu, kdo tady v podstatě je a slyším. Mně se hrozně líbilo, když jsem chodil jako ještě na katecheze na vysoké škole, tak nám tam otec Vojtěch v Plzni říkal, jakože když máme jako někoho nevěřícího a chce jako prosit jako Boha neví jak, tak je hrozně hezký říkat, hele, jako Bože, já v tebe sice nevěřím, ale jako jestli seš, tak prosím tě, pojď mi pomoct. Jako pojď mi z té životní situace dostat. A to mi přišlo hrozně hezký. Já vím, že jsi také založil v Plzni takovou netradiční mši, která je s naší fakultou úzce spjata. Tak mohl by si nám vlastně povědět, o co se jedná? Nebyl jsem to jenom já, my jsme to byli tehdy ještě s Esterkou Poláčkovou a v podstatě tehdy tak nějak jsme na tom pokračovali na Celé hoře, což je ten vysokoškolský katolický klub, který v Plzni máme, doufám, že to ještě pořád jmenuje stejně. A založili jsme zaruční mši za dárce těl, protože nám to přišlo, že je to tradice, kterou mají na spoustě fakult, kterou vím, že mají na první lékařské fakultě, mají v zahraničí, ve Francii, v Německu, je to něco, no v Rakousku je to něco, co je naprosto běžné. A v podstatě dárci těl, kteří darovali tělo pro anatomický ústav, na který my jsme se učili, že na topografické anatomii pitvat, jsou lidé, kteří v podstatě, že jo, často jsou bezpříbuzní, že bez nikoho, dávají své tělo proto, aby nějakým způsobem ještě mohlo posloužit v okamžiku, když oni už nemůžou. A potom nějakým způsobem jsou bezobřadně spáleni. A já tuším, jestli třeba někdo z nich byl katolík, jestli někdo z nich byl věřící, jestli někdo z nich měl ať už nějakou konfesi, příslušnost nebo cokoliv, ale přišlo mi, že je to takový jako neukončený. A že je hrozně hezké i pro nás, jako pro mediky, v okamžiku, když teda dopitváme, OK, pak je po pitvách, jdeme se opít s těma lidma, s kterými jako jsme tam byli, to je super. A mně na tom chybělo jako něco víc, něco důstojného, co si zaslouží na chvilku se zastavit a poděkovat těm
těm lidem, díky kterým jsme se mohli učit. Poděkovat těm mrtvým, díky kterým my živí jsme se mohli učit, jak o ty živé dále pečovat. A proto jsme chtěli, aby to byla zrovna mše, na které jako nebude jenom kněz, ale kterou by celebroval biskup. A byli jsme moc rádi, že tehdy i otec biskup František, i otec biskup Tomáš jako s tím souhlasili. A účastní se toho. To je krásný, hrozně takový zajímavý nápad. Může tam i veřejnost vlastně. Může tam takhle... Určitě. Já jsem tam tehdy hnal každýho, jako i zbytu kluky, aby tam prostě přišli věřící, nevěřící, že nevadí, že neví, kde se stoupá a sedá, my jim to ukážeme. Určitě, jako, myslím si, že moc dobře, že tam bude i veřejnost, protože v podstatě nezáleží na tom, jestli ten člověk je věřící, není věřící, ale v tu chvíli tam je kvůli těm lidem, kteří ho učili. A to si myslím, že je to, co v tu chvíli všechny lidi spojí. A to je na tom přijde důležitý. Já se už blížím k závěru a vždycky se takhle ke konci epizody ptám svých hostů, jestli by něco rádi vzkázali našim posluchačům. Tak máš nějakou myšlenku, co bys si chtěl předat? Já bych asi všem bych moc přál, aby si našli cestu sami k sobě a vztah k sobě samému. Protože mám pocit, že to nám často nejde. Že často spousta věcí, spousta problémů, spousta psychických obtíží vychází z toho, že my nemáme vztah sami k sobě, sebedůvěru k sobě sama. Že ten náš vnitřní kritik, jak popisuje ve schematerapii, tak ten náš vnitřní kritik nám říká takové ty škaredé věci, jak jsme něco nedokázali, nezvládli a my mu strašně často věříme. A myslím si, že bych hrozně přál, abychom jako dokázali být vůči sobě laskavější, dokázali se spíše pozitivně motivovat, než jako tím negativním, že když to nedokážeme, budeme špatný. A tím pádem mohli v tom jako životě být šťastnější. Myslím, že to bych přál tak nějak nám všem. Já jsem si pořídil i do terapie i domů takového obrovského plyšáka z IKEA, takového velkého medvěda, vždycky půjčuji pacientům. A já vždycky, když jako je člověku ousko, tak on jako symbolizuje něco, čemu jako my říkáme jako laskavý rodič, takový to laskavý já. A já ho vždycky jako obejmu, on mi položí hlavu na rameno a já říkám takové ty věci, co bych jako od svého laskavého rodiče v tu chvíli chtěl slyšet. Takový to, hele, je to dobrý, zvládnu to, seš moc šikovnej, no tak to nevadí, udělal si chybu, to je dobrý. A tak jako chvilku se tam s ním jako drachmám a je to hrozně pěkný. Hele, tohle vystřihnu, to tam nedáme, ale tohle asi nebo uvidíme. Ale tohle já si nemé říkám, když jedu autem a jedu někam, kde to neznám a zvládnu to, tak vždycky říkám v tom autě, jsi šikovná, Teres, zvládla si to, no vidíš to? To je super, to já si říkám taky. Dobrý, nejsem ale já zrovna jako autem, já nesnáším řízení, jako já když řídím auto, já mám panický záchvat na každé křižovatce, kdy mám zatočit doleva a doufal jsem, že to odejde. No, doleva nezatáčím. Já to vyhýbavý chování mám taky, a když musím zatočit, jdu přes kruhový objezd, pokud to lze, i když vím, jako jsem kovářova kobila v rámci KBT, jo, hrozná kovářova kobila. Ale když se mi to povede, říkám si, Jiříčku, ty jsi ale šikovnej, tak by se to dneska povedlo, no. A i hladím ten volant, když já mám auto, který mu říkám Richarde, jsi šikovnej, zvládli jsme to společně, hezky spolu dojedeme. Dobrý, tak já jsem si myslela, že jsem teda exot, ale myslím si, že jsem na tom ještě dobře. Myslím, že jsi na tom ještě dobře. Tak super. Jirko, tak já už bych to ukončila. Jsem ti hrozně moc vděčná za rozhovor. Věřím, že byl zase přínosem pro naše studenty a lékaře, ale i pro širší veřejnost. Chtěla bych ti popřát, ať se ti daří jak v pracovním a osobním životě. Hlavně, ať tě práce baví a naplňuje. Moc děkuju a moc děkuju za moc příjemný rozhovor. Bylo to fakt moc příjemný a v hrozně hezké atmosféře, děkuju. My taky moc děkujeme a s vámi s posluchači se zase loučím a budu se těšit u dalšího dílu našeho podcastu. Tak se mějte krásně a ahoj.